Dobrý den, já a David Procházka, náš sportovní expert a redaktor Českého rozhlasu, jsme připraveni vám sdělit novinky ze sportu z uplynulého týdne. Vítám tě tady, ahoj. Ahoj, hezký den u sportu. A začneme dobrou zprávou pro lyžaře a snowboardisty. Podíváme se na reportáž z Bílé. Sobota se stala významným milníkem v historii lyžařského areálu na Bílé v Beskydech. Do provozu byla uvedena moderní lanovka za 150 milionů korun. Nahradila starou čtyřmístnou, která tam sloužila 17 let. Nová šestimístná sedačková lanovka s bublinou i vyhříváním má jméno Zbojník 2 a disponuje odpojitelným systémem, takže při nastupování a vystupování výrazně zpomalí. Naše historie sahá až do roku 1962, kdy se tady začala kácet sjezdovka. Od té doby se to tady to lyžování vyvíjí krůček po krůčku a vlastně toto je po 60 letech vyvrcholení našeho snažení, vlastně tady ta moderní šestisedačková lanovka. My jsme spokojeni, nadšení jako. Je tam teplo, takže je to dobrý. Hřeje úplně krásně, bublina k nezaplacení a ta rychlost, která je nahoru, tak se snížila, řekl bych, o dobré 2-3 minuty, takže se čeká i méně právě tady v řádě a za mě super. Nová lanovka má pro náš kraj význam i v tom, že Bílá bude jedním z areálů, kde se bude za rok konat olympiáda dětí a mládeže. My s tím máme velkou radost, protože za rok v lednu tady bude zimní olympiáda dětí a mládeže a je to asi skutečně nejlepší areál, co můžeme nabídnout v Moravskoslezském kraji. Jsem moc rád, že na Bílé vlastně se zvedá kvalita zázemí a služe pro širokou veřejnost, samozřejmě i pro členy svazu lyžařů. Areál na Bílé má v plánu také vybudovat ještě jednu novou sjezdovku. Davide, byl jsem samozřejmě na místě se podívat, lyžaři byli spokojeni, takže myslím si, že je to opravdu dobrá zpráva tady pro náš region. Určitě Češi jsou národ lyžařů, jezdí hodně lyžovat, zvlášť tady Ostravsko, region Beskydy, je to přetížené, takže každý komfort, každé zlepšení situace je pozitivem. Bílá je největší, nejnavštěvovanější místo v Beskydech. První vlek se tam stavil už v roce 1965, postupně se rekonstruoval, takže ta poslední rekonstrukce určitě lyžařům prospěje. Velká investice, nicméně určitě velmi dobrá zpráva i vzhledem k mládežnickým lyžařským týmům z našeho regionu. Je to výborná zpráva pro všechny lyžařské oddíly v okolí, pochopitelně i pro amatérskou veřejnost. Konají se tam také závody na národní úrovni, především ty mládežnické, takže určitě větší možnost pro organizátory udělat třeba atraktivnější tratě a s větším komfortem. Vítkovičtí hokejisté hrají Ligu mistrů. Minule jsme se bavili o tom, že se mohou probojovat mezi poslední 4 týmy v Evropě, což se také podařilo. Jakým způsobem? Ano, Vítkovice se v tom dvojutkání dostali přes švýcarský Rapperswil. Venku prohráli 1-2, doma ten zápas otočili. I když prohrávali, dá se říct, že po první třetině si majitel klubu Aleš Pavlík stěžoval na rozhodčí. Možná i to zabralo nějakým způsobem. Diváci se zmobilizovali a vítkovičtí hokejisté také vyhráli 4-1 a postoupili do další fáze, do semifinále. Už i v evropských denicích psali o tom rozporu, že zatímco v Lize mistrů hrají Vítkovice excelentně, tak v domácí extralize to žádná sláva není. Ono bychom našli i příklady možná ve Finsku, ve Švédsku, kdy těm týmům se úplně v domácí soutěži nevede a jsou daleko v evropských pohárech nebo v té Lize mistrů. Takže úplně to souvislost nemusí mít. Vítkovice každopádně patří do evropského hokeje, stejně tak jako Třinec a Pardubice v letošním ročníku, ale Vítkovice měli dost štěstí tou cestou Ligou mistrů. Ve čtvrtfinále vyhráli kontumačně kvůli díře v ledu ve Finsku v Lahti. Takže mohli klidně vypadnout už ve čtvrtfinále, ale jsou mezi nejlepšími 4. Máš informaci o tom, jaký finanční přínos to může být pro vítkovickou pokladnu dostat se mezi 4 nejlepší týmy? Je to v řádu jednotek milionů korun, takže ne příliš, ale zase nějaké všimné, nějaké cestovné se tam najde. Vítkovice budou hrát teď se Šelefteou. Nejdříve doma 9. ledna, pak 16. ledna, téměř u polárního kruhu. Jen připomenu, že Šelefta vyřadila v průběhu v osmifinále Třinec. Ta stížnost během zápasu byla velmi netradiční. Vedení se takto rozhodlo na svých sítích zveřejnit protest proti výkonu rozhodčích. Myslíš, že se to bude nějak dál ještě řešit? Myslím si, že ne, a přijde mi to trošku amatérské. Řekl bych, že by se mělo více trošku uvažovat, než se něco pustí ven. Možná, že toho teď i v Ostravě litují.
My jsme sledovali pro vás také mládežnický hokej Vítkovic. Děláme to pravidelně. Minule jsme se podívali na soutěž dorostenců. Teď velmi zajímavý zápas ve Zlíně i s rekordní návštěvou. V pátek se hrálo Extraliga devátých tříd Zlín-Vítkovice. 2428 diváků, jak jsem se dočetl, skvělá návštěva. O více než 500 diváků se podařilo překonat rekord na této soutěži 10 let starý z Brna, kdy přišlo 1919 diváků. Vítkovice nakonec ten zápas ve Zlíně vyhráli 4-3, i když vedli 3-0 a nakonec to bylo 3-3, domácím se podařilo srovnat, tak rozhodující gól padl 5 minut před koncem, kdy Vítkovice jen nahazovali od červené čáry. A jak jsem si přečetl, tak teč domácího obránce zařídila pro Vítkovice vítězství. Možná i návod pro naše kluby, jak zajistit vysokou návštěvu na mládežnických zápasech, takže jak se to Zlínským podařilo? Rozhodně. Občas to tak některý klub udělá, že zorganizuje pro školy. Pamatuju si v Extralize, že se hrálo také jednou v 11 dopoledne v Liberci. Také to bylo, myslím, v nějakém předvánočním čase, kdy se zorganizovaly školy a žáci pochopitelně dají přednost sportu před učením. Před učením každopádně. Takže občas to jde, ale samozřejmě nejde to dělat vždy. My se teď podíváme na to, jak se plánuje Zlatá tretra Ostrava 2024. Organizátoři postupně zveřejňují jména hvězd a další novinky. Pojďme na reportáž. Tato mladá slečna se jmenuje Karolína Maňasová, závodí za Vítkovice a je momentálně nejrychlejší českou sprinterkou. Právě kvůli ní zařadili pořadatelé tretry do programu Stovku žen. Určitě bych se tam chtěla vlastně jakoby udělat třeba osobák, protože ta Zlatá tretra je vlastně před mistrovstvím Evropy v Římě. A takže pro mě to bude v podstatě tak trošičku jakoby testování formy. A proč bude stát tretra za to? Bod číslo 1 by bol olympijská kvalifikácia, bod číslo 2 svetové hviezdy, prvá z nich ohlásená Steven Gardiner, Haruka Kitagučiová a česká špička, Jakub Vadlejch potvrdený a mladučka Karolina Maňasová. Zlatou tretru tradičně podpoří město Ostrava a Moravskoslezský kraj. Ta akce jednak ukazuje město v lepším světle, je to samozřejmě pro nás i zajímavé promo, protože Zlatá tretra má velké dosahy do celého sportovního světa. Přináší to zaprvé popularizaci atletiky jako královny sportu a možná to přitáhne i děti, i mládež k atletice. Za druhé to je zábava a umožňuje českým reprezentantům tady dosáhnout skvělých výsledků a někdy jim to umožní kvalifikovat se na ty nejvýznamnější evropské a světové atletické soutěže. A dobrá zpráva nakonec. Vstupenky na Zlatou tretru začínají na 100 koruně. Když jsme zmiňovali hokej, tak Extraliga pokračuje hned v úterý a Vítkovice hrají doma. Ano, Vítkovice přivítají Mladou Boleslav v 17:30 a můžou nám ukázat formu semifinalisty Ligy mistrů. Hraje se také basket v Opavě, které se na rozdíl od Vítkovic v tom evropském poháru nedaří vůbec. Naposledy ale předvedli opavští docela dobrý výkon, prohráli s litevským Ritasem Vilnius o 20 bodů, což je nejpřijatelnější výsledek v této soutěži zatím pro Opavu. Má na kontě 5 porážek. Teď se bude loučit s řeckým týmem Prometeas Patras v úterý v 17:30 večer. Minule při tom zápase s Vilniusem přijeli litevští fanoušci a vytvořili pekelnou, bouřlivou, krásnou atmosféru. Řekové jsou také vyhlášení. Před 5 lety, vlastně, když Opava hrála Ligu mistrů, tak přijeli ze Soluně fanoušci, ale ti měli nějakou spojenou cestou s fotbalovým pohárem, tak nevím, jestli teďka Řeci z takové dálky dorazí, ale každopádně pro Opavu to bude loučení s Ligou mistrů. Extraligovou pozvánku máme i na středu, kdy nás čeká magnet kola. Řekl bych hned dva magnety kola hokejové. V extralize Třinec Sparta v 17 hodin, no a v první hokejové lize Vsetín Poruba. Duel dvou prvních týmů, Poruba má 15-bodový náskok a ve Vsetíně na Lapači nastoupí v 17:30. A máme taky jednu florbalovou pozvánku. Ano, bude se hrát čtvrtfinále českého poháru žen ve florbale. Vítkovice přivítají Olomouc a bude se hrát ve středu v 19 hodin. Davide, díky za dnešek, za informace a za návštěvu. Měj se hezky. Já také děkuji. Vám děkuji také za pozornost. Mějte se co nejlépe a uvidíme se příště u sportovního studia.